proč, tak řekl bych, že s mírným překvapením, pořád sleduju, pořád znám. Ne vždycky se mi podaří teda ochotit, někdy se doslechnu, ale ono se to pak dá najít na internetu, takže prakticky myslím si, že skoro všechny povídání znám. No, s Honzou Krausem se známe léta, já ho znám, obsadil jsem ho jako asi 13-letýho kluka a od té doby prakticky jsme byli stále v nějakém styku. Vždycky, když jsem měl nějakou roli pro něj, největší radost měl, když jsem mu řekl, že bude hrát esembáka. Tak to měl opravdu velkou radost, pár s těma on byl věčně na štíru. No a když jsme měli točit scénu, jak malej kluk, který potřebuje zbraň, si všimnul, že policajti nechávají ty opasky s tou pistolí ležet na stole. A tak se tam dostal brečel, jako vešel do policejní stanice a brečel, že se ztratil, že netrefí domů. No, policajti se zhlukli, až chtěli vidět 11-letý dítě, který netrefí domů, co to je za podivného tvora. No a Honza byl jeden z těch esembáků, a když ten kluk pak odešel, odváděli ho, tak za ním řekl, to je ale vemeno. A to mi cenzura škrtla, to tam nesmělo být. Že socialistický policista nesmí takový věci říkat. Nemám, netuším. No, jako normálně, jako před natáčením, no. Jenže tam já jaksi komanduju jiný, než to tady budu komandován, nebo budu tázán, nebo provokován, nebo to, jak to Honza umí, no.